Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Tohle je asi 5. pokus, jo, protože mě vůbec nešlo, aby to mělo rychlostí, jo. To video bylo strašně zasekaný. A už to je dobrý, já už to vyzkoušela. To bylo nastavení v OBSku. Takže jo, dneska si ukážeme moje edity. A začneme teda editovat, tady máme si ukázat freebuildy. Musím možná, že už jinak jsem se hodně zbloknul, jsem se tady stane. Ale zase teď teďka na ten krát Tyhle na. Jenom trošku si shodeme, když je tady problém. No to spadne, jo, jdem teda do freebuildu. Kdybyste si stali celou za grafiku, jo, to je takzvaně bramborová grafika, jo. Neboli potato grafika. Kdybyste chtěli, vyrostu vám na to klidně video, napište mi do komentářů na to grafické tutoriál. Protože já nevím ani jestli na v Česku je tutoriál. Jo, a tohle jsou teda moje freebuildy. Tak zatím čus.